Poslední, tady bude kabelovka. A víš, to je skládačka. On se to rozlomí samo. Ale on to naložil. Je šikovný. No. Aha. Jak je to pod máčin, vidíš to, jak je to tam opět? Víš, tak teče voda, to je ono. Ona je proto tady, to prasklo. Ona je tady ta voda prostě, jak je tady ta tráva, tak tam prostě cítíme se, že je zlatý kál. Jo, proto to je takhle. Ono, když se to, jako necháme, sedeme se na to, ono. Stále po teče voda, co kále. Tady budu vám to cítit, to tady neprasklo. Oni nám to neopraví. Jo, to tady vybrovalo. Ono, ty to sdělali. Tyjo, to je rousnice. Tyjo, to je rousnice, si pak se beru na ryby. Bohnutí jako kráva. Ale ty žali, to bude náhrada. To je tam dej, ne? A? No tak si žel v ruce, vole. No. Jo, ty jsi mraven. Co? Tam je mravencu, tady. No. Tohle dělat ručně, tak to se zase. Ručně dělal. Dobře, ale... Byla by to dřina, no. Dělalo by se to. Dělali lidi všechno. Já jdu za starostou. Za starostou jdu. A ty tady taky víc nemáš? A ty tě nemáš? Já nevím, že no tamhle taky někdo musí být. Tamhle taky někdo musí být. Tamhle taky někdo musí být. Já nevím, jestli oni nám to nedají. Kolik tomu takovou zájem, to je to bez ruky. A co?
A na podložení něčeho by se hodila. To je na hovno. To se rozdruží. Když tak, ať se to napojí, no, že to je to.
To je tam. Tam na té straně, jo. Tam to je vypadovaný. Jo, ale tady už se k tomu spolklo. A už ty chodníky byly vyspádovaný sem, tak už to nedovolil, aby to zvednul a ještě obrátil spát, tak ty spády nechal. Když tam ten pluh bude, tak to bude dotovat Evropská unie. Když tam ten pluh nebude, tak to dotovat asi nebude. Jo, to je vlastně jejich výmysl, aby oni dostali tu dotaci. Ten pluh musí být moc mermo zelený, nebo může... No, to si vyžaduje Evropská unie. Dobře, ale musí být zelený, nebo taky už bude vytupanej těm našim příkladem.